mám plnou nabídku, kromě váhy dílu. Mm-hmm. Na obou dvou těch kapel. Mm-hmm. Já jsem když si koupil na slevu, má to za 800 kupon na 50% slevu na veškeré produkty v T-Mobile. Já jsem si to viděl, že to je za 800, všechno zdarma. A uplatnil jsem slevu, mám 150. Internet neomezený.